Přátelé, krásný den. Vítám vás u 173. dílu ranní rychlovky s Jiřím Šetkem. Já jsem vás dneska moc těšil. Ha, už to běží super. Tak jo, přátelé, ještě jednou krásný den. Vítám vás u 173. dílu ranní rychlovky s Jiřím Šetkem. Chtěl jsem vám moc poděkovat za reakce na minulou epizodu, kde jsme mluvili o tom, jak si v úvozovkách vypěstovat nebo nevypěstovat, podle toho, jak se na to díváte, zdravé sebevědomí. Byl to za mě takový trošku jako demotivační, takový ostřejší díl, ale moc se mi líbily vaše reakce, tak jsem chtěl všem poděkovat. Kdo ho neviděl, určitě si ho zpětně puste, protože na to byly bomba reakce. A dneska se páme trošku na naše řemeslo, na obchodní dovednosti, obchod, prodej, marketing, jak tomu chcete říkat. No to se na konci všeho potkává vždycky v jednom místě. A dneska se spolu podíváme na to, jakým způsobem lze rozlišit nástroje versus zručnost. Řekl jsem záměrně řemeslo, protože často setkám u lidí s tím, že se třeba obchodu bojí se prodeje, bojí se čehokoliv. A že třeba to nejsou ten typ, nebo že to nezvládnou a podobně. Já vám řeknu takovou zkušenost. Obchod jako řemeslo, když se směňuje něco za něco, nastoje po jedné ještě jiné profesi, kterou vykonávají především ženy v té době, tak je to přátelé nejstarší profese. Je to nejvíc naučitelné řemeslo, směna něco za něco. Takže tam není možná řeč o nějakých buňkách, protože někdo se může třeba narodit skvělým obchodníkem, ale většina lidí se to dokáže prostě narodit, někdo se dokáže prostě naučit tyhle dovednosti. A my se dneska podíváme na takový jako technologický boom, který je v poslední době v oblasti obchodu, a možná to asi identifikujete ve víc oblastech. A řeknu vám takový jako průsečík, co je možná podle mě na tom dost zajímavé. Já se často tím, že obchodníky nabírám, trénuji je, sám dělám prodej, ať buď fyzických produktů nebo služeb. A dneska je taková doba, kdy prostě už lidi začali chápat, že prostě obchod a prodej naprosto běžná součást každého dne, vlastně nejde neprodávat, nikdo neprodává, je státní správa, že tam se donucuje všeho, zbytek prostě jsou ekonomicky aktivní. No a často se snažíme obchod nebo prodej tomu kontaktu s těmi lidmi trošku jako vyhnout, protože leckomu je to nepříjemné, už z toho důvodu, že občas zazní nějaké ne a podobně, to asi stejné jako u všeho, prostě my to nemáme rádi. A tak často hledáme nějaké jako zlepšováky, zkratky, prostě něco, co zajistí, abychom se vyhnuli tady té jako nepříjemné věci. Zeptám se, je tady někdo, kdo slovo obchod nemá rád, není to pro něho příjemná věc, řekne si, no, já bych byl radši, aby to buď udělal někdo jiný, nebo já bych to radši rozdal, abych nemusel dělat obchod a s někým vyjednávat. Má to přátelé takhle někdo z vás? Zvědavosti? Já se přiznám, že jsem k ním patřil. Já jsem dřív třeba obchod vůbec dělat neuměl. Já jsem uměl buď trvat na svém, anebo ustoupit. To znamená, buď jsem vyhrál já, nebo jsem prohrál. Nikdy jsem neuměl dělat jako nějaký jako kompromis nebo nějakou společnou cestu. A vím dneska i hodně žen, ty velmi často s tím bojují, protože nějak to odmítnutí berou trošku víc k srdci. No, asi každý trošku má z obchodu obavu, pokud něm nevyniká. Když osobně někdo ví, že je silný obchodník, že má dobré komunikační dovednosti, tak do toho prostě skočí šipku a kdo se v tom moc nevěří, tak se toho pochopitelně bojí. No, a je někdy velký rozdíl mezi tím dělat obchod, já říkám, pěšky, postaru, někomu zavolat, s někým se potkat, vyjednat ty věci, dotáhnout, podepsat, jo, pak poslat nebo zaplatit, prostě cokoliv. A dneska ten obchod se dostal už do takového jako doslova robotického stavu, kdy velkou část našich aktivit za nás dokážou dělat nějaké reklamní kampaně, facebookové nějaké skupiny, je vlastně část toho obchodu se stává trošku jako mimo náš vliv, to znamená často obchodu prostě nemáme úplně pod kontrolou a často jsou různé, jak říkám, zlepšováky, ať jsou to různé nějaké animované prezentace, webináře, můžou to být nějaké třeba call centra. Může být prostě, je spousta způsobů, jak se dneska dá něco prodávat. A je to asi taková naprosto přirozená věc, já se tím často setkám u nováčků, kteří vlastně se ten obchod nechtí učit a rádi by to jako udělali tak, aby jako se tomu vyhnuli a udělal to někdo jiný, nebo to něco udělalo za ně. To něco tím myslím ty nástroje. A řekl bych, jsou takové dva extrémy, taková situace. Na jedné straně člověk je velmi jako, říkám, pěšky zručný, umí velmi dobře komunikovat, volat, dotahovat lidi po telefonu, osobně prostě vyjednávat, řešit nějaké problémy, je dobrý komunikátor a obchodník. A na druhé straně může být člověk, který vlastně ani ty
obchodnické zručnosti, ten jako balík těch dovedností prostě nemá, nebo je má velmi slabé a snaží se to jako nahnat nějakýma, já nevím, jestli to může být nějaký e-shop, může to být nějaké video, může to být nějaká prezentace, může to být prostě nějaký jako robot. Nedávno jsem dostal nabídku, že je nějaký ověřený jako automatický systém, který za mě bude budovat síť v síťovém marketingu. To jsem se tak jako pousmál, protože trošku o té práci něco vím a myslím si, že neexistuje něco, co by dokázal automatizovat vztahový biznis, protože síťový marketing čistě o vztazích, o schopnosti jednat s lidmi, vycházet s nimi a myslím si, že na to žádná jako mašinka není. Ale možná i trošku tím videem na to cílím, že často ta touha se něčemu vyhnout, něco si zjednodušit, nějak to jako obejít, to nepříjemné, někdy nás může víc stát, než nám přinese. Protože samozřejmě lidská naivita stylem peníze bez práce, koláče bez námahy, kontakty bez navolávání, biznis bez nějakého úsilí, to se hrozně dobře prodává. Já si myslím, že asi odvětví zázračných hubnoucích nějakých pilulí, které člověk prostě jenom políká, sám hubne, myslím si, že tohle je asi, řekl bych, jako zlatý důl. A druhá taková oblast, kde se dá dneska skvěle vydělávat, je lidská naivita, lidská blbost. My se často snažíme najít něco, co vlastně jako to udělá za nás samo a podobně. A často dostáváme právě do situace, kdy člověk vlastně to, co by se měl naučit a měl mít nějakou manuální zručnost, a teď nemám manuální, obecně zručnost v té oblasti, se snaží dohnat nějakýma prostě kampaněma, nástrojem a podobně. A já si myslím, že někde jako uprostřed je nějaká realita, protože ze své zkušenosti já jsem prošel všechny tyhle fáze. Dělal jsem obchod pěšky, já říkám studené hovory, vizitky jsem obvolával, našel jsem prostě různě kontakty, volal domluvat si schůzky, dělal jsem často i úplně nesmyslné schůzky, prostě schůzky pro schůzky. Pak jsem začal dělat internet, to znamená webové stránky, e-mailové kampaně, nějaké krátké videa na vysvětlení a podobně. A prošel jsem si takhle vlastně všechny ty úrovně toho obchodu. A dneska zrovna, že umím leckoho udělat i po telefonu, aniž bych se s tím člověkem vůbec viděl. A to si myslím, že už jako je asi ten vrchol, protože pak už jsou jenom webináře. Je to srandovní, ale i v rámci těch, já říkám, těch jako prodejních kanálů, tak úplně nejvyšší level jsou webináře, kde ve výsledku pak všechny automatizované procesy prostě nahradí člověk, který stejně na konci toho všeho mi prostě prodat nejlépe jinému člověku. No a já se často setkávám s tím, že lidé vlastně oni chtějí tady ten proces přeskočit. Oni nechtějí učit se základy matematiky, pak nějakou násobilku a pak až nějaké jako vyšší praktiky, řekl bych vyšší dívčí. A oni často, pane Šetku, poraďte mi nějaký jako tajný fígl, který vy děláte, nebo já to chci tak, jak to děláte vy. A teď, já mi řeknu, tak jako klidně to zkuste tak jako já, ale pokud nemáte nějaké zručnosti, tak je vám ten nástroj, který já používám, je úplně na prd, s pominutím. Tam se dostávám právě o tom, že když ten člověk není někdy uprostřed, to znamená, že má tu profesní zručnost, a naopak, a i ty nástroje, což je ideál, tak ten člověk, když nemá tu zručnost, tak on ty nástroje stejně neumí použít. Já jsem měl takovou vtipnou poutávku, spíš nebo nějaká jako video vtip doslova. Šel večer chlapík prostě s pejskem, venčil pejska a najednou viděl, jak nějaká žena hází kamínky do okna a křičí mužské jméno. Prostě vždycky hodí, šutr a Honzo! A on nic, jo, tak další šutr. A teď ten chlap se na něj chvilku dívá a vytáhne mobil a řekne se, že chce zkusit jako tohle. Dají do ruky ten mobil, ona řekne děkuju a šlahne ten mobil do okna místo toho šutru. Já jsem se to pustil asi třikrát, až jsem se zasmál. Mějte prostě, hele, nechcete zkusit tohle? A on si říká, hele, ona tu zručnost má, ona mu zavolá. Jí to nenapadlo, nebo tu zručnost možná neměla, možná už měla popito, a ten mobil šlahla do toho okna. Přátelé, tohle je přesně to, co se děje s nástroji. Když nástroje dáte někomu, kdo nemá tu zručnost, prostě já říkám, nemá na telefonováno, nemá na schůzku, nemá prostě na život tady tohle odmakáno, on neví, co s tím nástrojem má dělat. Já jsem dávno dělal i na sociální síti takový zajímavý obrázek, kde byl chlapík, který prostě měl zeď, přes kterou se chtěl dostat. A měl tam asi 10 žebříků. Jenomže on neměl dané jako na tu zeď, on měl naskládané na sobě, rozumíte, jak když byste prostě skládali na sebe laťky. No a pochopitelně, když nevíte, co s tím žebříkem máte dělat, i 10 žebříků vám nepomůže. A když bych mohl říct za svou kariéru, tak největší festival mého ztraceného času byl každý moment,
kdy jsem se snažil to nějak obejít. Jsem se snažil místo zvýšení svých zručností a schopností to jako nějak obejít, odrbat, zjednodušit, najít si nějakou jako snažší cestu. A to byl asi vždycky nejvíc vyhozený čas a nejvíce ztracených peněz, kdy jsem se snažil najít něco, co prostě udělá ten úspěch, aniž bych se já sám musel zlepšit, zdokonalit, prostě posunout v nějakých dovednostech. Protože, jak jsem řekl, já dneska dělám hodně, možná 90% spolupracovníků klientů po telefonu. Já se s těma často vidím buď až po nějaké době, nebo třeba, já nevím, měsíc, dva, až jsou třeba zákazníkama. A to ale dokážu já. Teď to neberte jako nějaké chvástání, ale člověk, který třeba ještě nemá za sebou tolik osobních schůzek, tak si troufnu říct, že nezvládne po telefonu zpracovat někoho, kdo mu prostě po telefonu všechno vysvětlí, ukáže, nechá ho navést na tu platbu, rovnou to zaplatí ten člověk přes, já nevím, platební bránu. Rozumíte, prostě po telefonu. Ano, to zní super, ale prostě tohle se nedá, jako tahle fáze se nedá přeskočit. To je, když by nějaká žena porodila dítě a řekla si, no teď Honzík už tady má, vidím dvě hodinky, už tady se mnou, já bych si moc přál, aby měl 18, aby se narodil v 18. Víte, je to dost nepřirozené, protože si myslím, že ty porodní cesty nejsou stavené na to, aby se rodili dospělé děti. Myslím si teda, jo, že prostě je tam nějaký vývoj a všechno to k tomu patří. A právě teď vidím, že třeba na internetu je teď taková doba, kdy se všichni snaží za mě víc někomu radit, než něco reálně dělat. A je internet prostě přehlcený různých zazvačených nástrojů a praktik a webinářů a podobně. A já si někdy myslím, že je fajn se vzdělávat, ale někdy nás tyhle nástroje nebo tyhle jako vychytávky můžou více z té cesty svést, protože pamatujte, ne každý člověk, který vám podává ruku, vám chce pomoct. Mně za ty roky došlo do e-mailu, do, já nevím, na Facebook, spousta různých zazvačných robotů, automatů, nástrojů, které vlastně se tváří, že tam jako dám ty peníze a vlastně ono to jako přeskočí tu fázi, kdy se člověk musí stát úspěšným, že vlastně už to jako udělá za nás. Zdí to hrozně krásně, ale bohužel já před těmhle lidi varuju, protože málo kdy, neříkám, že nikdy, a málo kdy se setkáte s někým, kdo za tím, co prodává, stojí vlastním jménem a může to ukázat na svými vlastními výsledky, na svých vlastních výsledcích. Já jsem nedávno se dostal do takové konfrontace, kdy taky, no víte, mám tady jakýho robota, který udělá pane Šetku všechno za vás a vy se můžete o ní starat. A říkám, super, a jakou síť nebo jaký biznis jste s tím vybudoval? No já jsem pracoval v té a té firmě, a proč už tam nepracujete? No víte, a to je to a nějaká pohádka. Říkám, tak když to funguje tak zázračně, proč už to neděláte? Proč, když to funguje tak perpetu mobile, rozumíte? Proč to neděláte? Na většinu těchto různých jako technologických jako mágů jsem vlastně dostal na to, že oni často se snažili lidi nabulíkovat nebo navést na něco, čemu buď možná sami ani nerozumí, nebo co funguje tak nějak teoreticky. Já jsem vyhodil desítky tisíc korun za různé webináře, kurzy, systémy, které bych popsal takovým jako takovým příkladem. Operace se povedla, ale pacient je mrtvý. Že vlastně technicky to fungovalo výborně, systém fungoval, šlapal tak, jak měl, ale nepřinášelo to žádné výsledky. Bohužel. To znamená, operace byla správně podle nich, ale na konci toho všeho nevypadávalo to, co mělo vypadávat. Teď si vemte, že byste si třeba v květinářství koupili, já nevím, nějakou rostlinu a třeba keř borůvek. Borůvky má rád každý, že jo? Borůvek. A teď najednou byste ho vypěstovali, on by 4, 5, 6 let rostl a najednou ale místo borůvek by na něm třeba rostlo uhlí. Je to trošku podvod, že jo? Rozumíte? A často ty plody, které nám lidi slibují, nemusí vždycky být ty, které jako z toho nakonec budou, jo? A to, tam právě ta situace, že aby někdo mohl vytvořit nějaký nástroj, přátelé, tak on musí mít tu zručnost tu věc dělat. Už se vám někdy stalo v životě, že jste si nějakou činnost jako nějak naplánovali, nějak si ji představovali a jak jste začali dělat, tak to začalo vypadat trošku jinak? Já tak mám celý život. Já jsem si spoustu věcí jako nějak naivně školácky představoval a teprve v momentu, když jsem věci začal dělat, tak jsem začal zjišťovat, že to byla hodně naivní představa a vyžadovalo to velmi často jako větší úsilí nebo nějakou větší nasazenost, než jsem si myslel.
Protože tohle to samé je i u nás. Když se snažíme jít, teď neříkám, že seberozvoj je špatně, ale jít podle nějakých nástrojů, nějakých strategií, které třeba na papíře fungují super, ale praxe je odlišná. A já jsem za ty roky potkal ze spoustu lidí, říkají, pane Šetku, sítivý marketing, obchod, to já prostě umím. Já jsem v tom machr. Říkám, tak proč to neděláte? Já se můžu pomoct, já přes vás, kdybych věděl, že to umím, tak se tím prostě živím. Jo? A nebo ten, že no, jako já už jsem teda x let, to už to nedělám, už spíš jako se tím vzděláváním. Já přece neříkám, že to je špatně, ale konkrétně u řemesla, jako je obchod, jako je, já nevím, stavebnictví, tam prostě musí ty nástroje vycházet z praxe, ne vytvořené v laboratoři, protože sami víte, že byste si asi nenechali postavit dům od někoho, kdo řekne, hele, já teda jsem ještě jako nic nestavil, ale nakreslený to mám dobře, vypadá to fakt dobře, jako všechno to propočítaný, rozumíš? Takže najít si rovnováhu pro nás osobně, aby ty zručnosti, ty nástroje odpovídaly nějakému našemu levelu. Protože, ok, můžete dát dítěti, které třeba nemá řidičák, do ruky nové auto. A říkat si, no jo, on to zvládne. Určitě. Proto se říká, že nejsou nejrizikovější řidiči do věku 26, že oni často nezačínají prostě postupně. Já si pamatuju, přátelé, že moje první auto jsme měli s bráchou sdílenou Fabii, a to jsme si někdy mysleli, že to byla největší raketa, co se jako dalo sehnat, že jo. Politikem ta Fabie byla tak zhruba stará jak já, možná v té době. A rozumíte, pak jsme prostě postupně zvedali s našimi zručnostmi, nebo s naším nástroji jsme zvedali ten level těch nástrojů. Čím jsme byli lepší řidiči, my jsme víc nažili, tím se stupňoval level těch aut. Protože já si úplně stejně myslím, že by to mělo fungovat i v sítivém marketingu. Já když vidím lidi, kteří dělají obchod, snaží se něco naučit, a oni vlastně, no víte, pane Šetku, já bych jako nechtěl moc jako se učit komunikovat s těma lidma, já bych radši jako tam něco na něco klikl, aby se to udělalo samo. Bohužel. Jak jsem mluvil o tom, že ještě jedno řemeslo je starší než obchod, historicky, tak je to ta profese, kde se ty ženy jako převážně vyslíkají při té pracovní době. Že jo? Většina lidí má nějakou uniformu do práce, tak oni to mají naopak. Oni právě při práci tu uniformu nebo cokoliv si sundají. No a teď si vemte, že by žena řekla, víte, já bych se chtěla živit tady touhle profesí, ale víte, já bych radši, aby to šlo bez toho svlékání. Bohužel to k tomu prostě patří. A já si myslím, že někdy snaha prostě vyhnout se nějakým odmítnutím, nějakým prostě lekcím v tom životě, je ještě jako zdlouhavější cesta, než se s tím prostě smířit. OK, tuhle fázi si musím odšlapat, to znělo tak jako propojeně, tuhle fázi si prostě musím odchodit, musím si to udělat, musím se ty věci naučit, musím dostat párkrát přes pusu, přes prsty, jak se říká, zažít pár takových těch jako momentů, kdy jsem bez peněz, s depresem a říkám si, že to je prostě v momentu zoufalství. A právě v ten moment, kdy se člověk nějaké věci, naučí, tak teprve v ten moment řekne, aha, to, co jsem doteď dělal, to by se dalo automatizovat, zjednodušit, tam by se dal použít nějaký nástroj. Ale rozumíte, teprve tu činnost musím sám vykonat, abych věděl, OK, tuhle věc bych mohl udělat třeba tímhle nástrojem, tam by mohl být nějaký prostě mezikus, ale vytvářet nástroje a automatizovat proces, který ještě sám úplně neznám, je dost takové jako, nevím, asi jako naivní. Já bych to přirovnal, jako když byste třeba jeli někam do města, nějakého třeba na výlet, jim třeba do Budapešti, to je hezký město, že jo? A teď jsou dvě situace, situace A, situace B. Situaci A jste tam byli a máte tam po telefonu někoho navést. Říct mu třeba, kde je nějaký muzeum, nebo já nevím, kde mají třeba nějaký, já nevím, památku a podobně. To znamená, vy už jste tam byli a po telefonu říct, hele, Tondo, pojď na téhle ulici, pak tam uvidíš tady takovýhle, já nevím, to ruský kolo, pak pojď doprava, jo, rozumíte. Za A ho navedete na základě vlastní zkušenosti a můžete vlastně zjednodušovat nebo automatizovat proces. Vy už tam nemusíte být s ním fyzicky, abyste ho provedli, ale navedete ho. Nebo se pátu do mapy, už to rychle vybavíte a víte, kde jste. A nebo za B, vy jste tam vůbec nebyli a snažíte se někoho navigovat v tom městě. Protože tohle je každému jasné, že to je prostě blbost. Ale velmi často se právě do tohle situace dostáváme tím, my se snažíme něco jakoby zjednodušovat, nějak jako vychytávkovat doslova, co jsme ještě nedělali, co ještě nemáme odžité, odpracované. A přitom velmi často tohle je úplně jako tenký led. Doporučoval bych každému z vás, radši říkám chvilku zatnout zuby,
a projít ty nepříjemné momenty, než se dostat do začarovaného kruhu, kdy sice se operace daří, ale pacienti umírají. Proto dneska byla taková úvaha na téma zručnost versus nástroje, protože sami víte, že když člověk umí nějaké dovednosti, umí tu práci dělat tak, jak má dělat, umí dělat obchod, umí s lidmi vycházet, tak ty nástroje dokážou velmi rychle eskalovat, to znamená zvětšovat, škálovat, chcete-li, má rozšiřovat ten biznis, ale pokud ten člověk se snaží tohle přeskočit a hned se snaží prostě něco škálovat, tak se často stane, že ten člověk zaprvé buď tam vyhodí spoustu peněz, ztratí spoustu času a zničí si kontakty, které když by udělal postaru, pěšky, odvážně, tak možná by ta úspěšnost byla daleko větší. Přátelé, chci vás moc pozdravit, my už teď jdeme do Prahy, poděkovat za dnešní pozornost, pokud se vám tohle video líbilo, dejte palec, like, nebo co tam já jim, jestli tam máte srdíčko, nebo jakýkoliv jinýho, nebo nějakého smajlíka, komentujte, sdílejte, budu moc rád, když třeba mi dáte i náměty na třeba nějaké další videa, kde by vás zajímal můj názor, nebo můj nějaký jako světopohled, světonázor. A kdo přátelé minule neviděl video o sebevědomí, určitě doporučuji si ho pustit, bylo dost výživné, dost takové technické, dneska to byl taky trošku jako odpočinek. Už se na to přátelé mrkněte, kdo by ho nemohl najít, napište do komentáře, já vám ho případně pak pošlu do odkazu. A druhá věc, a to se moc těším, přátelé, už se chytli podcasty, dá se najít ranní rychlovka na podcastech, to znamená, můžete mít tyhle videa jenom ve formě stopy zvukové, co je třeba fajn do auta, nebo do někam do mobilu, když někde půjdete, nebo cvičíte, a jdete do práce tramvají, anebo když se chcete na Švédka dívat, tak to můžete mít pouze jako zvukovou stopu. Takže napište na mé dokumentář, že bych chtěl podcasty, je to i na mém webu, www.jiřišek.com, tam najdete přímo záložku podcasty. Přátelé, opatrujte se, krásný zbytek dne a brzy se uvidíme u dalšího videa příští středu. Ahojte, pa, pa.